vás moc zdravím, tak dneska je pátek, jsou 4 hodiny odpoledne a my jedeme na chatu. Chceme se tam podívat, projít a taky si nastříhat hortenzie do vázy, potom se určitě stavíme na něco dobrýho k jídlu v Trpišově, pokud budou mi otevřeno, nebo někde jinde. Teďka ještě jsme v Chrudimi a já si potřebuji stavit v zásilkovně, protože jsem si objednala nějaký make-up pudr, to vám potom ukážu v make-upovém videu. A já teda dneska testuju tady tu Beauty Spa značku Sunsea. To je, já jsem vám to ukazovala v minulém videu, to jsou ty SPF-ka, má to SPF 50. A je to voděodolný, je to na obličej i tělo, tady ten spray. A já jsem se to nestříkala na obličej, na make-up a jsem zvědavá právě, jak to bude fungovat s make-upem, jestli to nebude zmašťovat. Zatím je to dobrý, já vám to ukážu takhle zblízka, že je to takový jako hezky glowy, ale ne mastný. Takže uvidíme v průběhu dne. A teď už vám chci natáčet cestu. My už jsme teda skoro tam, ale tady ten kostel třeba tady tak nádherný. To je kostel, myslím, svatýho Archanděla Michaela. A tady jsme v, jak se to tady jmenuje? Lici Božice. Lici Božice, tady kupujeme vejce čerstvý, domácí a taky kozí mlíko. Tak tady, jak stojí to červený auto, tak tam jsou ty vejce a hnedka tady právě sjedete a je tam kozí farma. No a za chviličku, až se rozjedeme, tak tam budou daňci, jestli si chcete udělat výlet. A třeba když pojedete k nám do Chrudimi, tak to máte kousek tohle, do krásné přírody a tady si cestičkou vyjdete a tam je ohrada z daňky. Tohle je nádherná cesta, dojedete až do Křižanovic, tam je přehrada, koupat se v ní teda nesmí. Tady je krásná zvonička, to už se vám určitě ukazovala. A my už jsme skoro tady, tady u toho plotu je vždycky kapradí narostlý, nádherně, podívejte, to je krásný. Je, už na mě dechnul ten lesní krásný vzduch, příjemný. A to mám ještě zavřený okno. No ty, to je paráda. Jako strašně se mi líbí bydlet v centru ve Starých Chrudimi, ale vyjet ven takhle do té přírody, to je něco. Jsem tam udělala bordel, viď? Ano. Hele, to sedne, strašný. To sedne, hele. Au, au. Tak, já tě přidržím. Ukaž, pojď, já tě přidržím. Ukaž. Ty jo, já nevím, to je nízký a široký. Nebudu se převracet nějak. Na co to je? Na ty hortenzie. Ne, já jsem to tak měla. Jo, ty měla jsi Angela dneska, no super Angela. Úplně přesklý vlasy. Mamka má totiž kudrnatý vlasy a ona to se je rozčesává, že jo, což teda nechápu. Já mi kudrnatý vlasy, tak nosím kudrdliny. No jo, ale přesychá no, to. Přesychaj, no protože kudrnatý vlasy jsou vždycky suchý. Přesychaj. Jo, tak jdeme. Dneska sebou teda nemáme holky, protože se budeme stavovat také na tom jídle. A bylo by to pro ně únavný, tak jsme je nechali doma. To je teda vůně, vám povím. To je nádherný vůně. Black and white, it's black and white. And in the night I tend
my feelings now. I can see clear through my mind. And the secrets to shut my eyes, to shut my eyes and see through my mind. Tak jste se rozhodli jít na sklepy, vidíte na sklepích, to je na začátku Chrudimě, když jedete od Pardubic, nebo na konci Chrudimě, když jedete na Pardubice. Je to tady moc hezký. Uvnitř se mi to tolik nelíbí, protože to vypadá trošičku jako v takových těch rezortech v Egyptě a podobně. Obrovský, mramorový, studený, což u moře fajn, ale tady úplně ne. Ale venku je to moc příjemný. Takhle na obou stranách jsou zahrádky. Tady dole na tom place je celá ta terasa pro děti a vlastně vcházíte potom tady odsud do parku, takže když se přejíte, tak se můžete jít projít do parku. Já ukážu, ten park je krásný. Koukám, že jsou tady nějaký novinky, tamhle jsou nějaký houpadla pro děti. Tam vzadu vidím taky, že je to nějaký zapískovaný, takže toho tady bude víc. A tamhle je takový altánek zděný a uvnitř ještě je dřevěný, takový krásně vyřezávaný altánek a tady je fakt krásná procházka, je to tady hezky zarostlý, takže i v těch velkých parnech je to příjemný na schlazení. Já jdu zpátky a ukážu vám pro dovolenkáře, jak se vlastně sem dostanete, jo? Tam je Chrudim, úplně rovně, když se pojede, tak tam je kruhák, na tom kruháku rovně a vyjedete nahoru na náměstí, jo? A když se tady otočíme, tak tam je to na Pardubice. Takže už víte, kde to je. A přijďte se sem určitě podívat. Dejte si 100% pavlovu. Nejlepší pavlova, kterou jsem kdy jedla. Vynikající. Loni ji měli s malinama, letos ji mají s granátovým jablíčkem. To vám potom ukážu. Já jsem si objednala lososa s trhanými listy, bagetku k tomu a potom si dám tu pavlovu. Jinak je to teda úplně úžasné místo pro svatby, narozeninové akce, firemní team buildingy a podobně, protože je to tam opravdu veliký. Takhle to vypadá, takže na svatby a firemní večírky je to úplně úžasný. A nahoře ještě je patro, kde jsou další možnosti vyžití prostě. A potom je tam ubytování. Tak dívejte, na břidlici podávají. To je krásný. Takže trhané listové saláty, jsou tam řetkvičky, jahody, tady mikrobylinky vidím, hráškové lusky, hlavní hrdina, losos a jahodové vinegret. Krása. Takže přátelé, tohle je velký rozume s Bohem. Vypadá to nádherně, ale už jen když to slečna sem nesla a viděla jsem to na tom tajíři, jak jsem říkala, jo, už jsem plná, jenom to vidím. A to je nádhera. Nikdo tam není. Nikdo tam není. Ještě tam nikdo není. Ahoj. Ahoj, lásko, je vyspinkaná. Teď už je akorát na to jít na procházku, viď, pro tebe. No, tak půjdeme. Tyjo, jsem doma. Jsem přejedená teda. A ta pavlova, já jsem ji nedojedla. Vezu si ji domů. A tady mám. Rozdělovala jsem si čtvrtku, prostě to nešlo. Takže si dám ráno, aspoň nebudu mi blbej pocit, že to jim takhle pozdě večer. A chtěla jsem vám ukázat, jak dopadla ta pleť s tím nástřikem teda. Tak tohle ne, to je na Provence, to mám vedle sebe postavený starý tím. A nedopadlo to jinak, než by to dopadlo normálně. Já jsem měla hydratační make-up, takže v tuhle dobu, kdy je, hned vám řeknu, kolik je, 22.06 a ta pleť vypadá úplně stejně, jako běžně prostě vypadá, i bez nástřiku.
a po celém tom odpolední teplým přejedení se a tak. Takže prostě jsem na tom téčku leskla. Ale ne mastná, vyloženě mastná, že by mě tohle jako zamastilo. Takže můžu doporučit, ale já jdu s Liliankou na procházku a potom půjdu na zpívánky, protože máme tady zase hudbu a sejdou se přátelé, tak se na to těším, nebo už se sešlo, já jdu zase pozdě. Tak jsem tady, je sobota, už asi 6 hodin večer, já jsem to nechala až takhle na pozdě, protože víte, že dneska je to teda Palermo. A my si celý den s Liliankou klimatizujeme, pohodujeme, byli jsme jenom na krátkých procházkách, a protože se bojím, aby jí to nějak neublížilo, je z toho samozřejmě úplně vyřízená. Mamka mi taky teďka posílala fotku, že chladí fíbence nožičky, jsou na chatě, kde je přece jenom líp než ve městě, ale že chladí fíbence nožičky, aby jí bylo líp, taky hotová a to je prostě zdravá, mladá. A včera teda to bylo strašně fajn večer. A zpívánky jako po každý úžasný, sešli jsme se naše parta a potom jsme ještě my tři, co si říkáme, tři mušketýři šli na Široký, což je tady takový jako bar. Byli jsme tam někdy na jaře a fakt to sedlo, protože tam bylo málo lidí a skvěle jsme se pobavili, zatancovali jsme si, nachechtali jsme se a odcházeli jsme se za vírečkou, jo. Bylo to fakt úžasný. A tak po dlouhý době jsme se teda řekli, že půjdeme to vyzkoušet a bylo to špatný. Bylo tam strašně moc lidí, což nám už nevyhovuje v našem věku. A takže tam byl hluk a opilí a tak. A takže jsme tam jenom chvilku pobyli a šli jsme pryč a sedli jsme si potom na náměstí na lavičku a koukali jsme na kostel před sebou a krásně už foukal větřík ten noční a už se tak ochladil ten vzduch, bylo to tak příjemný, úplně dovolenkový. Tak jsme se tam povídali hezky a pak jsme šli domů. No a já jsem teda spala na dnešek asi 5 hodin, jsem nějak nemohla spát. Asi to vedro, no. A taky jsem měla nějaké myšlenky v hlavě a taky to máte, že? Když usínáte s nějakýma myšlenkama, tak se potom brzo probudíte. Žádný jakoby negativní myšlenky nebo tak, ale prostě jsem se tak jako přemýšlela a tak já se potom prostě brzo probudím. Ale je mi fajn, je mi dobře, i přestože je takový horko, tak zaplať pánu bohu, že tu mám klimatizaci. Ať cítím se všema z vás, kteří dneska cestujete a v těchto vedrech musíte být v práci, kde třeba nemáte klimatizaci, tak to musí být šílený. Já jsem si vzpomněla, když jsem byla venku právě s Lily, na to, jak jsem kdysi točila v televizi nová reportáž do zpráv. To bylo takovýhle vedro, tak mě poslali, ať natočím o lidech, kteří v tomhle vedru musí pracovat. A kromě jiného, to byla samozřejmě i tramvaj, tak jsme na Koniční chtěli oslovit pána z tramvaje a já jsem cítila, jakoby, že to není jako úplně dobrý nápad. On vystoupil, že je samozřejmě úplně totálně uvařený, vzal kýbl a nelil do té kabiny prostě kýbl jako vody, aby se to tam schladil. No a já jsem oslovila, že se omlouvám, že musí být úplně hrozně, ale jestli by třeba mi řekl na kameru, jakoby, jaký to je v takovýchhle dnech. On teda nejdřív hrozně vylít i po kameramanovi. A byl fakt jako nerudnej, prostě uvařený chlap, no. Ale potom jakoby se uklidnil, já jsem se omlouvala tak a on jo, jakože dobrý, no, že tam má, říkal 63 stupňů v té kabině, tam měl teploměr, si to pamatuju dobře, vím, že to bylo úplně strašný číslo. 63 stupňů, že se to tam takhle jako prostě polejvá vždycky na té točně tou vodou, aby se to trošku schladil. Hrozný. Takže fakt cítím obrovské a je mi to líto, že prostě není možný, aby prostě všichni jsme měli tu možnost v těchto vedrech se odpočnout, někde se klimatizovat nebo pohodovat úry. Ale takhle to prostě je. Tak já přejdu teda teďka ale k tomu, co je strašně důležitý v těchto dnech, a nejenom samozřejmě pitný režim a snažit se dodržovat trošku klid a regenerovat a spát se vitamínama, antioxidantama, ale samozřejmě, když jste na tom slunci, tak je potřeba SPF. A protože jsem tady od té beauty, tak na to se zaměřím. Dneska já jsem vám na začátku ukazovala vlastně Sunsea, ten spray. A vy víte z minulého videa, že jsem dostala balík
se Sunsea a dalšíma SPFkama a na to já se teďka zaměřím, protože bych na to málem letos zapomněla. A vy máte slevu s kódem KATY20 na Aventa Shopu a můžete využít nejen na to, co vám ukazuju, ale koukala jsem, že například třeba i na Hydropeptide, takže kdo máte stejně jako já oblíbený, u mě teda už léta oblíbený krém tónovaný od Hydropeptide Solar Defense Tinted SPF 30, tak si ho můžete pořídit teďka s 20% slevou a nebo něco jiného. Já jsem vám ukazovala na začátku videa tady ten spray, který se používá na tělo a obličej SPF 50. Ukazovala jsem vám, že aplikovala jsem ho v průběhu dne a jak to vypadalo večer, jako jsem s ním spokojená, nezmašťuje, nebyla jsem mastnější, než normálně večer bývám v tu dobu, to bylo že o 10 hodin večer, nevím, jak to bude fungovat na mastnou pleť. Já mám smíšenou, mastí se mi téčko, na tělo je velice příjemný taky a nádherně voní. A neštípe, celkově o něm píšou, že je reef friendly, tedy koralové útesy nelikviduje a že je voděodolný. Příjemný. Doporučila bych ho opravdu, protože třeba pokud jste single, nebo ani třeba nejste, ale zrovna nemáte nikoho po ruce, tak je super, že to můžete aplikovat i na záda, všude tam, kam jako normálně nedostanete a nespálíte si je, tak jak se mi to stalo na té terase, že jo, to jsem vám ukazovala právě v tom minulém videu, jestli se krásně spálila. A mamka mě mazala záda tady tím After Sun Lotionem od Sunsea a docela jako fajn v té hydratační emulzi jsou hydratační oleje z kokosu, makadamie, je tam taky antioxidant oryzanol, který zabraňuje stárnutí pleti pod vlivem světla. Také jsou tam avenantramidy, což podle mě jsou teda ceramidy z ovsu ke sklidnění pleti a ten makadamiový a kokosový olej pro hydrataci. Je to lehká textura, výborně se střebává, nejste potom nějak extrémně umaštěný, je tam potom ještě jedna varianta butter, tedy máslo, tak to bude takový hutnější, pokud si něco takového přejete, zase krásná vůně a velice příjemný. Ale já se chci hlavně zaměřit na SPF, protože to je to důležitý. Já jsem loni od Sunsea už jeden z nich měla, 50+, a byl výborný. Je potřeba vědět, a to jsem měla říct hnedka na začátku, že slunce, sluneční záření je největší likvidátor kvality pokožky. Způsobuje vrásky, předčasné stárnutí, zrychluje stárnutí pleti, samozřejmě způsobuje pigmentové skvrny, no a ničí kolagenová vlákna, proto to stárnutí, jo. A mimochodem taky poškozuje bariéru pleti, proto ta pleť potom může být citlivější. A nejen v průběhu léta, ale nesete si to i do dalšího období podzima zima. A potom tu pleť jako dát dokupy, pokud to SPF nepoužíváte. A ono, když je vám 18, 20, 25, do té třicítky, možná máte pořád pocit, a SPFka se chci opálit. Ono se opálíte s těma SPFkama, jen to bude prostě pomalejší a ta pleť se nebude pálit. Ale tohle je všechno, co ty pleti naděláte za prasárnu s proměnutím, když SPFka nepoužíváte takhle dobře, poznáte až kolem té čtyřicítky. A ve chvíli, kdy vám naskáčou pigmentové skvrny, tak vy všichni, kdo mě sledujete a máte je, protože mě strašný kvantum žen oslovuje neustále, abych jim pomohla s těma pigmentovými skvrnama, tak můžete říct, že ten boj s nimi je opravdu na dlouhý běh a často se to třeba ani úplně nepovede. Takže škoda k něčemu takovýhlemu dojít, když můžete používat SPF, tu prevenci, stačí prostě se mazat. Já vím, jak vždycky na těch koupákách nebo i ve městech honí ty maminky, ty děti a mažou je těma SPFkama, že jo, děti řvou a maminky je mažou, to musíš. Ale sebe třeba nenamažou, že jo. Kolikrát jsem to viděla, jak prostě otevře, teď to dítě promaže, pak to zavře. A kecá dál s manželem nebo kamarádkou, na sebe úplně jako zapomene, jo. Protože vlastně dřív ta SPFka se tolik neukazovala, nebyla na to taková ta osvěta, taky ti lidé vypadali starší. Jo, vemte si, jak vypadaly ženy v 60 letech, to byly babičky, dneska ženy v 60 letech jsou prostě kočky, jo. A tím, že používáme kvalitnější kosmetiku a to SPF je fakt důležitý.
Kromě SPF je taky velmi důležitá i vnitřní výživa té pleti, čímž můžete pomoci pleti k tomu, aby nebyla tak ohrožovaná tím slunečním zářením, zároveň abyste se lépe opalovali, o tom v jiném videu. Pojďme na ta SPFka. Tyhle ty dvě jsou výborný. Já jsem měla loni to, které je na pigmentový skvrny, ochraňuje pleť právě před vznikem pigmentových skvrn, je to lehká textura, výborně se rozmazává, nemastí vyloženě tu pleť, neucpává pory. No a zároveň je to i ošetření, nejenom prevence, ale i ošetření, co se týče těch pigmentových skvrn. Má to tedy SPF 50 a jsou tam obsaženy například výtažky z anděliky a peleňku, které inhibují tvorbu tmavých skvrn a podporují redukci existující. Což v překladu laicky znamená, že inhibuje nebo vychytává ten melanin v té pleti, aby se nezhlukoval a nevytvářel ty pigmentové skvrny. Protože pigmentové skvrny, které vy vidíte na té pleti, vznikají tím, že ten melanin v té pleti se zhlukne, vytvoří takový jako zhluk a pak už vidíme pihu. A on se zhlukuje a pH se zvětšuje, z toho pigmentová skvrna. Tak a další, tady ten krémik, který je ještě lehčí a střebatelnější, je totiž pro problematickou a mastnou pleť. Takže všem, kdo trpíte na akné, ucpávání poru nebo máte mastnou pleť, bych doporučila tento, protože je vyloženě zaměřený pro váš typ pleti, aby vám nezhoršoval ty záněty. Zase obsahuje formu ovesných ceramidů pro skladňující účinek a ochranu té pleťové bariéry, potom jakousi novou molekulu, která chrání před pigmentovými poruchami. No a ještě obsahuje účinné látky pro to, aby chránil vaši pleť před vznikem právě těch aknózních zánětů. Já teda teďka vám chci ukázat miláčka. To jsem si je poprosila, jestli by mi to poslali. A to už jsem vám ukazovala taky loni a vlastně z toho nadšená. A to jsou tyhle ty kapky samoopalovací, které přidáváte do krému. Můžete přidávat do séra nebo do krému. Když přidáte do séra, tak ten účinek bude výraznější, když do krému až na sérum, tak bude méně silný. Já to dávám do séra, vždycky vymáčknu sérum do dlaně, k tomu přidám celou tu pipetku, takhle to zmáčknu, naberu takhle, co se prostě nabere a celý to vymáčknu do té dlaně. Dobře rozmasíruju dlaních, promasíruju tím celý obličej, krk a dekolt. A potom, když to mám dobře všechno masírovaný i takhle na uši, tak si vemu kosmetický tamponek a očišťuju to takhle v konturách těch vlasů, obočí a tady. Tady to, abych to dobře ukázala, tady to, protože když se tam usadí, potom je to tmavý, a tak to zestaršuje a vůbec to nevypadá dobře. Ty kapky samozřejmě můžete přidávat i do krému na tělo, protože jsou jak na obličej, tak na tělo. Já to používám teda jenom na obličej, krk a dekolt. A na tělo jsem to vlastně ani nikdy nepoužívala, protože používám pěnu na tělo. A výborný je, že se to neotírá. Nikdy jsem neměla jako hnědý polštář a používám to teďka zase, co to mám, protože ten loňský jsem mi potřebovala celý, tak teď, co mi to přišlo, tak používám ráno i večer a tu barvu už mám. A ono je výborný, že to opaluje postupně, nebo že to dává tu barvu postupně a velice přirozeně. Ta barva není do oranžova, vůbec do oranžova, je to takový jako od moře. Pak mi poslali od Beauty Spa DD Protection Daily Defense Cream SPF 50+. Ten já teda vůbec neznám. Už jsem ho zkoušela na ruku. On je takovej nažloutlej. A podíváme se, proč mu říkají DD. On je teda pro citlivou pleť. Pro velmi citlivou pleť. SPF má 50 a je to denní tady krém. Samozřejmě SPFka nikdy nepoužívejte na noc a má trojitý účinek. Je tam ochrana, léčba a omlazení. Je to takzvaný chytrý krém, jak ho nazývají, který obnovuje přirozené ochranné vlastnosti buněk zevnitř a spolehlivě chrání pokožku před vnějšími negativními vlivy. Doporučuje se pro poškozenou pokožku po agresivních kosmetických zákrocích jako chemické peelingy, laserové broušení, mikrodermabraza a tak dále, a také kvůli nepříznivým vnějším podmínkám, jako je nadměrný pobyt na slunci, vítr, mráz, slaná voda, mořská a tak dále. A máš to aplikovat ráno. Ale samozřejmě SPF je potřeba opakovat, takže pokud použijete make-up, tak potom budete stříkat sprej. Tady ten, jo?
No, ale tady to je opravdu pro citlivou poškozenou pleť. To si myslím, že je zajímavý. Mrkněte na to, kdo máte třeba i nějaký atopický exémy a podobně, tak by vám to mohlo sednout. Ještě se podívám na nějaký vyšší SPF, co tady mám, protože potom mám i nižší. Takže tohle je 30. A tady ten krém Bio Supreme jsem nikdy neměla, přestože tu ozonoceutickou řadu od Beauty Spa ode mě znáte a něco z toho jsem používala. Jo, hlavně ten modrý Vita Bio má, ten byl fantastický. Myslím si, že slevu určitě těch 20% máte i na něj, pokud někdo na něm ještě jedete. Tady ten krém je založený hlavně na peptidech, antioxidantech a bioozonu. Je určený pro všechny typy pleti, na pleť postiženou stresem, s předčasnou povadlostí, kuperózou a při hormonálních změnách. To znamená i v době před menopauzou a menopauze. Aktivuje buněčný metabolismus v pokožce, zvyšuje neosyntézu kolagenu a elastinu. Chrání dokonce i před modrým světlem, který vám září z počítačů, mobilu a tak dále. Má úplně jemnou texturu, dobře se střebává a na povrchu je takový sametový. Je dobrý i pod make-up. Tak, to je taková kvalitka a ještě jednu kvalitku velkou tady mám a to je ten Radiance a ten jsem vyzkoušela, protože celá tahle řada Radiance je určená pro pleť s pigmentovými skvrnami a pro pleť, která má nejednotný tón pleti a je taková zašedlá, je to totiž rozjasňující řada, tady ta Radiance, je tam víc těch věcí, je tam i sérum a tak dále, tady ten krém je velice příjemný, je zasvětlující, rozjasňující a má SPF 30. Vyhlazuje jemné linky a vrásky, rozjasňuje, obnovuje přirozenou schopnost hydratace, pleť bývá viditelně pevnější, svěžejší, hladší a vláčnější. Je tam účinná formule, která je nasycená uklidňujícími, ochrannými a vyhlazujícími a rozjasňujícími vlastnostmi. A kromě účinných látek, které toto rovnají uvnitř pleti, má také řešení vnější. A to jsou malé mikrokapsličky pigmentové. V tom krému je uvidíte, je bílý a má takové v sobě tmavé mikrotečičky. A když ten krém nanesete na pleť a rozmazáváte ho, tak ta pleť se sjednocuje tím mikropigmentem. Vytváří tak jemné krytí. Prvních výsledků si můžete všimnout po 14 dnech, píše výrobce. A to už se nepamatuju, ale pamatuju si, že byl velice příjemný na pleť. U denních krémů mám trošku problém, noční prostě to je moje prostě a pořádnou vrstvu, ale denní krémy potřebuju takový, aby byly lehčí, zároveň ale aby tak něco dělali, abych viděla, že to taky prostě tu pleť hezky jako vyhladí a že ji to dobře zhydratuje a zároveň abych se prostě neleskla, aby mi to neucpávalo pory a podobně a aby mi nehýbal se na tom make-up. A tohle je jeden z těch krémů, který byl fajn. Od Beauty Spa tady mám poslední krém s SPF-kem, to je jenom SPF 15 a tohle je teda vyloženě pro suchou pleť. Ten jsem nikdy nevyzkoušela. Ale už jsem vám ho ukazovala loni. City Moist se jmenuje proto, že hodně hydratuje a že je určený do městského prostředí, kde ta pokožka je vystavovaná spoustě negativních vlivů. Chrání před UV a IR paprsky, stejně jako před modrými paprsky. A poslední krém, který tady mám, je hydratační s SPF 15 od značky, kterou jsem ještě neskoušela. A mám ji v plánu, mám ji ve videoplánu, že ji budu zkoušet, protože mě velice zajímá. Je to italská značka, která se jmenuje Terme di Salso Maggiore Spa. Obsahuje tedy speciální termální soli, termální vodu, která je nějaká hodně jako vzácná a dobrá a perfektně působí na pleť. Používá Aya Beauty Life, několikrát jsem viděla video s těmito produkty u ní a byla z toho nadšená. Sérum chválila noční, myslím krém nějaký, i něco na tělo měla a hodně, hodně z toho byla nadšená. Takže jsem si říkala, že to musím samozřejmě zkoušet taky. Tohle je teda hydratační krém, který má SPF 15 a já jsem moc zvědavá na tu konzistenci, vám povím. A no tak to je pecka, to je ono. To je něco jako Vita Bioma, podívejte, ještě jemnější, já vám to takhle dám zblízka, koukněte, to je úplně prostě takový ten galíkovej, lehkej, fluidní to bude, se vsadím, že to bude působit úplně jako taková osvěžující voda, ježiš, no tak to je něco, wow, to je něco. A ta vůně, Itálie, no, krásná vůně. Ten teda je, on je takový úplně jak sérovej.
A když si pod to dáte sérum, samozřejmě dávejte sérum pod to, protože i když jsou ty krémy takhle jakoby jemný a dobře střebávající, tak ale sérum jde hlouběji do pleti, protože má vždycky menší molekuly. A krémy mají větší molekuly, protože slouží k ochraně vnější a neprostupují tolik do hloubky té pleti. Tak ten je teda, přátelé. Ten je. Dobře, takže ten si dávám do koupelny a začnu ho teďka používat na den. Ten bude super. No úplně teda ze sametový. Ne, to nedrolí se. Některý tady ty krémy se drolej. Nelepí. Ten bude pod make-up úplně fantastický a v těchto vedrech. To bude něco. Nevím, jak to bude pro suchou pleť, protože to bude jako rychlá vstřebávačka. Jestli vám to bude stačit, možná budete potřebovat dvě vrstvičky, uvidíme. Já vám to potom řeknu v dalším videu, kdo budu probírat jenom tuhle kosmetiku. Nebude to jako hned. Takže pokud si chcete něco pořídit, tak teď využijte ten kód KATY20, protože já než to prozkouším. To nějakou chvilku bude trvat. No, ale možná by i pro tu suchou to mohlo být, když dáte jakoby větší vrstvičku. A nebo se spíš podívejte na to, jestli tam nemají i právě krém pro vás, pro suchou pleť, což určitě bude, ale tohle je teda fantazie. Já jdu na kytky, ale teďka už. Těším se, že si je dám už do vázy, protože mám dole ve sklepě v chladu, v kýbli, tak se tady rozmístím do vás, ukážu vám to teda ve vlogu příštím. Tohle byl takový malej mini půl vlog a půl beauty. Já teda doufám, že si to berete k srdci a opravdu to SPF-ko budete používat, pokud tak nečiníte doteď. Dávejte bacha na to vedro, chraňte se. A já udělám ještě určitě video o tom, jak chránit tu pleť i zevnitř, aby ji neškodilo to sluneční záření, abyste se dobře opalovali, abyste se omlazovali a tak. A taky bude video s líčením letním. Takový, jaký jsem měla na začátku videa, takový fakt úplně jednoduchý, rychlý, pár produktů. Úplně taková ta ideálka na léto s takovou rozjasněnou hezkou pletí. No a teďka teda už jdu na ty kytičky a další věci a já doufám, že se vám video líbilo, budu ráda samozřejmě za komentáře a uvidíme se také na Instagramu, nezapomeňte, že máte kód KATY20, který vám poběží teďka týden, tuším, a podívejte se na Instagram, no, každopádně a dole v popisu pod videem máte všechny ty přípravky, které jsem dneska ukazovala a tu slevu máte teda i na další, který jsem neukazovala. Mějte se krásně, ahoj!